Dámy a pánové, vítám vás u další epizody Hypecast podcast. Jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete, hoďte nám odběr, koukněte se na naše Instagramy, na naše TikToky a na všechny naše streamovací platformy. Jsem se vlastně teď mohl představit ne jako steak, ale jako steakos. Víš? No to je jedno. Dámy a pánové, každopádně se podívejte i na naše Hero Hero, kam dáváme vlastně všechny epizody o několik dní dřív a i bonusové epizody s našima hostama, kde vy se jich můžete ptát na otázky. Přesně tak a budeme moc rádi, pokud pro nás zahlasujete v anketě Podcast Roku. Je to jednoduchý na podcastroku.cz, je tam dole vlastně taková tabulka, napište Hypecast podcast. Nebo Hypecast. Nezapomeňte, protože můžete hlasovat pouze jednou. Na e-mail vám přijde musíte potvrdit vlastně, že v e-mailu, aby se ten hlas počítal. Můžete hlasovat jenom jednou. Pokud hlasujete dvakrát na stejný e-mail, bohužel ten hlas se anuluje a není to platný. Takže ale jenom jednou. Ale můžete hlasovat dvakrát na dva různý e-maily. A nebo řekněte babičkám, dědečkům a jak říkají holky z opravdových zločinů, založte si 30 e-mailů a hlasujte. Ježiši, no v popisku máte odkaz. Každopádně, já bych se rovnou vrhnul k našemu dnešnímu hostovi, protože jsme moc rádi, že přijal naši pozvánku, jelikož máme fakt jako dost otázek i od vás, i od nás, který nás zajímají. Přesně tak. A tak vy jste to asi už poznali, kdo to je, jo? Ale je to člověk, který vlastně, je to zápasník, teď je to i celebrita, když to tak řeknu. Je to člověk, který byl prvním Čechem v UFCčku, má pásy, šampiony z různých organizací, v oktagonu, v střední váze a teďka vlastně v polotěžký váze a je to Carlos Terminator Vémola. Ahoj. Ahoj. Zdravím, děkuju za pozvání. Os. Steakos. Konečně tady máme Olomoučáka. To je pravda. Vy jste u vás Olomouce. No? No, to je hlavní město republiky. No, přesně, to je tady Praha. Hele, Carlosi, spousta lidí zná celou tvoji kariéru, to, jaký ty seš prostě Terminátor, ale jaký ty seš popravdě, jakou máš ty povahu za zavřenýma dveřma, když se vypnou kamery. Kdo seš vlastně ty? Tak to máte špatný hosta. Je to stejný. Ne, to se musíš ptát někoho jiného, protože já se tady před váma nebudu chválit, ale zároveň se pomlouvat nebudu taky. Že? Takže já na tuto otázku nedal odpovídám, to asi to záleží, to je otázka na lidi, kteří jsou kolem mě. Uh-huh. Prostě na tuto otázku si myslím, že nikdo pravdivě neodpoví. Každý se buď bude chválit, anebo trochu pomlouvat. Já si myslím, že u mě to ještě způsobený tím, že jsem 15 let dělal na dveřích a že mám takovou, jak v Anglii jsme říkali, game face, že mám prostě takový přísný pohled a reaguju na to, jak se se mnou baví ten člověk. A jo. V podstatě ode mě dostaneš to, co mi dáš. Když se ke mně chováš jak hovado, tak ode mě dostaneš hovado. Když se chováš slušně, tak já se chovám slušně zpátky. A lidi si často o mě myslejí, že jsem buď jako arrogantní, nebo že jsem moc tvrdý, ale to je proto, že je neznám. Já nedozdávám úsměvy jako na potkání. Až mě ty lidi jako poznají, tak se kolikrát diví, protože já sbírám motýly, mám kolem sebe zvířátka, přebaluju furt děti, mám 4, že jo, doufám, že jsem v půlce. Asu bys chtěl děti, no, jo? Aspoň, ale kolikrát se jako lidi diví, jak doopravdy jsem. A proto já vždycky celý život říkám, nesu knihu podle obalu. Uh-huh. Ty sbíráš motýly? Samozřejmě. Dlouhý léta, od malinka vlastně jsem sbíral motýly, akorát se to malinko změnilo, že dřív jsem je jako fakt sbíral, že jsem je fakt chytal, ale teďka už by to asi jako byl blbý, aby Terminátor nebyl. S tou síčkou tam. S tou síčkou. Tak teďka už jezdím po burzách a spíš jako nakupuju, než bych je. Ale jako v mládí jsem dokonce i ze zahraničí si dovážel vajíčka, pěstoval housenky a krmil jsem je, aby se mě vylíhnul fakt jako čerstvej motýl, abych měl ten unikát. A jako věnoval jsem se tomu hodně. No. A máš i obrazy, co týče přišpendlených motýlů? Jako... Samozřejmě mám jich pár takových těch, který já mám nejradši, hlavně noční motýly, já miluji lišaje, veškerý tyhle, to je taková moje srdcovka, ale spíš většinou jako k nám vždycky každý přijde a říká si, uvémoli motýly a že to obdivuje, tak ode mě nějakýho dostane, takže každý, kdo přijde, dostane motýla, takže je to spíš rozdaný, než že bych toho měl doma hodně. Ale takový ty svoje srdcovky, ty, na který jsem hrdý, jakože mám, tak ty doma mám. No. Asi v životě jsem nečekal, že začneme podcast s Carlosem a budeme rozbírat motýly. No tak tady jste se, jaký jsem. Ale to je správně. Ale u mě se jako ty úchylky věkem měněj. Aha. A je to asi 2 nebo 3 roky dozadu. Já jsem začal, nebo možná to začalo za korony, objíždět Hornbachy a různý takovýhle zařízení a já sázím kytky, ty vole. Já mám všude po zahradě kytky, ale ke mně, kdybyste přišli, jak jsem mám myslet, že jsem blázen, ty vole. Teď mě přijel kamion z Holandska. Kytek, kany, mandevily, tohle. Já to úplně
všude, surfy, já mám veškerý hnoj, ale mě se může zeptat, na co chceš, ty, mě Hornbach úplně miluje. Já jsem jejich, já jim dělal tady reklamu zadarmo, ale nejoblíbenější zákazník a moje žena říká, ty jsi úplný magor. Říkám, zakázala jsi mý zvířata, tak mám aspoň kytky, víš, protože když tam mám palmy ověšený těma cizokranýma kytkama, mezi tím chodí ty lvy, lítají tam ty ptáci, teďka bude orel, možná jednou bude i ta opice, ale to fakt jako vypadá jak v džungli. Ty bys si fakt rozuměl s mojí babičkou, ta taky miluje sázení, to je jo? Jako, no. No víš, a hele, já si právě, hele, kolem právě chodí důchodci a já tam si říkám, pane Vémola, vy jste blázen, to musí být práce, říkám, se všimně práce, s dětma jsou práce, s ženskými jsou práce, se zvířatama je práce a mě to baví, jako, no, přijdu. A hlavně mě, ne, že mě to baví, ale nutí mě to jako, hlavně ty zvířata, to bylo jako vždycky, nutí mě to nebejt línej. Já někdy fakt přijdu spráskanej po tréninku. Já nemám nikoho, kdo by mě s těma zvířatama pomáhal. Protože já říkám, ale to není vůči ním fér. Když to jako chceš, tak to je, který by si spořídil děti a měli od rána do večera ve školce. Jasně. Prostě já je krmím sám, starám se o ně sám, chodím k ním sám, taky mě jako jedinýho přijmou. Málo kdo dneska v republice, pár lidí je, ale není jich hodně, který může přijít mezi tři lvy se žrádlem a normálně se s nima pohrát. To je prostě, to mě naplňuje, to je ten vztah, protože lidi, když byli malí, tak všichni říkají, to je super. To je, říkám, to není super, já chci, aby, a oni říkají, kéž by to nevyrostlo. Ne, ať to vyroste. Kotě si pohladí každý, ale kdo jde ke třemu, víš, a každý den máš ten adrenalin a takový ten vděk, že jim dáš toho tolik, že tě nesežerou. Protože kdyby s nima neměl ten vztah, tak tě sežerou. No ale co tím přijde, abych nebyl línej, já přijdu spráskanej po tréninku a v noci stejně ty lvy jdu krmit. Jdu, aby měli vodu. Obejdu všechny zvířata, že toho je ptáci, aby měli, protože ty lvy jednou nenakrmíš, že druhý den tě sežerou. Rybám jednou nevyčistíš akvárku a druhý den ti chcípnou. Jo? Takže prostě furt je to nějaká taková jako starost, že přijdu a nezapnu si televizi, nelehnu si na gauč. A není to jako třeba špinavý prádlo nebo nádobí, udělám to zítra. Tohle musíš udělat dnes, tam jako není zítra. Tak když někam jedete pryč, tak máš tým, který se o to prostě chodí starat? Tým úplně ne. Mám štěstí, že mám dobrýho kamaráda a to je k nezaplacení. Málo kdy sežneš někoho, kdo je stejný magor přes zvířata jako seš ty. A jde krmit lvy. Mám tam krmný díry a on se to jako užívá a vždycky mi říká, píše, a kdy už pojedeš na kemp, já už bych zase, jako, protože já k tomu nikoho nepustím, to je moje práce. Aha. A když nejsem doma, tak on jde a užívá si to a užívá si ty zvířata za mě. Ono. Se někdy zastavte, kluci. Udělejte nějaký podcast, přijďte se podívat. Odejdeme s motýlem. Nedávno mě byl Mikýř a blázen se pomazal borákovým máslem. Já jsem viděl. Já říkám, hele, nevím, kde jsi byl na tom, že levžere borákový máslo, ale moji mají rádi šlehačku a sladký věci. Pojď to zkusit, ale úplně k ním nechtěl. No. Ale říkám, já tam těch zvířat mám tolik, že prostě... Já si myslím, že to je zážitek pro ty lidi, ale lidi ke mně chodí rádi, chodí se dívat na zvířata. Moje žena si to nemyslí. Jak já říkám, protiklady se přitahujou. Mm-hmm. Já miluji zvířata, ona úplně nenávidí, ale myslím si, že za to můžu já, že je tolik nenávidí, protože jsou všude. Tak ono, některé holky nemají rádi krokodýly, no třeba. No, speciálně ten můj první se jmenoval Kájnek, protože nám asi třikrát utek a honili po baráku, takže ona asi ve dvě ráno šla na záchod a zakopla 2metrovýho krokodýla, tak chápu, že to není asi úplně příjemný. Ale krásný ráno. Nějak to se mnou dává. No a jak se u tebe vlastně zrodila ta vášeň pro tyhle ty exotický zvířata? A co bylo to první exotický zvíře, co jsi měl? A to vím naprosto přesně, jak se to u mě zrodilo. A proto vždycky říkám všem rodičům, nezakazujte dětem zvířata, protože z nich vyroste stejný magor, jako jsem já. Mě rodiče zakazovali zvířata. Já jsem je vždycky hrozně chtěl, protože jsme bydleli v Olomouci, ve městě, není na to čas, není na to prostor, jak jsem je nemohl mít. A já si plním ty nejbláznivější dětské sny. A věci, které jako už ani nepotřebuju. Já si pamatuju, že jsem jako dítě chtěl mít rohový akvárko. Teďka mám v baráku všude akvárka. 5metrový akvárka na 2 metry. Jako, já si myslím, abych to, co mám doma, už mohl, protože z jedné místnosti už jsem udělal celý akvárko, tam jsem začal stavět bazén, žena byla ráda, je, my budeme vnitřní bazén, říkám, jo, budeme, a za 2 dny tam plamali 2-4metrový krokodýly, takže vedle toho jsou žralci, vedle toho jsou rejnoci, takže abych to jako mohl upgradeovat, tak už bych musel utěsnit okna, napustit barák vodou a dívat se na ně ze zhora. Víc už prostě jako nejde u mě udělat. Ale mám tam jedno takový jako rohový akvárko. Mám říkám, jako proč tohleto malý rohový akvárko? Říkám, protože jsem ho celý dětství chtěl. Mm-hmm. A vím, že jsem ho chtěl. Tak jsem si ho prostě, dneska už můžu, tak jsem si ho pořídil. No. A když jsem byl malý, tak jsem se díval, ale jako já jsem si splnil nejrůznější jako bláznivý věci. Já jsem, já nevím, jestli to bude pamatovat, ale tenkrát frčel Skippy a takovýhle věci. Já jsem si na starý kolena pořídil skokana. Já jsem miloval rychlou rotu, tak jsem si pořídil veverky. Prostě jako věci, ale protože jsem to jako chtěl. A Lvice Elza, to byl můj nejoblíbenější film, tak jsem samozřejmě musel mít Elzu. A,
A tak nějak jako všechny ty věci, které jsem si v mládí vysnil, se, včetně černých amerických aut, starých, které absolutně nepotřebuju, ale protože jsem o nich sněl jako kluk, tak jsem si je pořídil, protože já tvrdím, že žijete každý den naplno, nikde není napsaný, že zítra budete, tak já žiju prostě každý den, jako by byl ten poslední, takže když mám v hlavě něco, co jsem si jako vysnil, tak se to snažím splnit a myslím si, že jsem šťastný člověk, protože všechny sny, které jsem měl, kromě Pamely Anderson, tak jsem si splnil, ale místo Pamely Anderson mám Lelu a ta je odpovědná. Takže... No, máš v tomhle svém pravdu, já jsem nad tím zrovna nedávno přemýšlel, že jsem si říkal, teď už jako člověk má ty finance a může si koupit to, co chtěl v tom dětství. Že? To je tak to nejhorší. Já jsem si začal kupovat Lego třeba. Jsem říkal, proč jsem si nekoupil nikdy jako Lego, když jsem ho vždycky jako malý chtěl. A teď jsme zmagořili. Není to teda krokodýl nebo klokan. Na to nemám trpělivost, na to Lego, to tě obdivuju, protože... Já ho sbírám, já ho nestavím. Jo, to je schovaný krabice prostě. Fakt? Jo, investičně. Jo, no, hele, proč ne? Hele, je plno snů, které lidi měli a pak si neplnili, či říkají, no, dneska už to je blbost, ale pokud jsi to jednou chtěla, pokud to furt hlavě máš, pokud tam myslí, tak si to jako pořiď. No, já třeba tak, dneska jsem za to rád, já díky svému malému synovi vlastně mám krokodýly, který jsem si úplně zamiloval, ale já nemusím hady, jo, prostě nevím proč, já mám rád zvířata, ale ten had prostě jenom leží, pak něco spolkne a zase leží, nic mě neříká. A úplně stejně jako ty hadí mě nic neříkali krokodýly. A jednou jsem byl v zoo, ještě tenkrát s bývalou partnerkou, klukovi bylo asi 6, a říká, je, tati krokodýl, nemohli bychom mít krokodýla. A ona říká, že jsi blbej, protože já říkám, není blbej, jestli chce krokodýla, bude mi krokodýla. Tak já se zbláznil. Já ono nezbláznil, do té dne jsme ho samozřejmě měli doma. A to byl ten první? To byl první zvíře, no, exotický? To bylo první, no, asi jo. Aha. Asi jako z těch exotických, já už předtím jsem měl jako ryby, želvy a takovýhle věci, ale jako fakt, jako první ten, tak byl krokodýl. No, a to se ve mně jako probudila ta vášně, že jsem ho pozdíl klukovi. Tak jsem chtěl koupit samozřejmě co nejmenší, tak jsem koupil trpasličího krokodýla, takový malej. Jsem ho nějaká propašoval v ponožce, ale to dá. Jak jsi propašoval krokodýla? V ponožce? Povídej. Už jsem se k tomu jednou někde vyjadřoval a pak to vystříhali, že by mě za to mohli prý zpětně stíhat. Tak to takže dal jsem si ho do ponožky a přinesl jsem ho domů a říkám, že ten trpasličí krokodýl, malej bude mít radost. Tak jsem si pořídil takový akvárko. Tak jsem mu koupil takového červíka, dal jsem mu červíka, za chvilku jsem mu dával rybičku, pak jsem mu dával myšičku, pak už by to sežral celého králíka, a říkám, tyjo, to je možný, jo, 2 měsíce, to je velký jak svině, jo. To už je větší teď, než by to mělo být. Tak jsem volal někomu jako ze Zvermexu, jestli by se tam přišel podívat, že mám problém s krokodýlem, tenkrát jsem byl malý, jak běžel takový film, že krokodýl spadnul, neviděl jsi to krokodýl někde do kanalizace, tam něco sežral, zmutoval a přerostl. Možná takový něco... horor, tenkrát, 80. 90. letech. Říkám, ty můj krokodýl zmutoval. On má mít dospělosti maximální velikosti asi 1,30 m. Ten už má 1,5 m a má 3 měsíce. To prostě není možný. A on přijel a říká, kde jste to koupil? Říkám, no, jedno takového známého. A trpasličího jste koupil, kajmana. Říkám, no, to je nilský krokodýl. To je pomorským ten největší na světě. To si zrovna pořídíte větší akvárko. Ty vole, za chvilku se v tom akvárku nemohu ani otočit. A mně se hrozně líbilo, jak jsem to krmil, jak to jako rostlo, jak to skákalo. No. Tak pak jsem si pořídil kájinka, toho už jsem pořídil 2-metrovýho, ten nám dvakrát utek, ten naháněl Lelu. A pak přišla korona a jedné tady vlastně zoo v Čechách se snažili zbavit 2-4-metrových krokodýlů, těch se špatně zbavuje. Těžko najdete blázna, který by si pořídil 2-4-metrový krokodýly. A já jsem tam samozřejmě jel s celou armádou, s lukama, přijeli jsme. To do ponožku nenárveš? Dali nám dvě obrovské truhly a říká, pane Vemola, máte je tady nachystaný, jsou v bednách. Máte je připravený, jsou trošku přispaný, měli by být v klidu. A tak jsme je naložili do toho kamionu, asi v 10 lidech jsme to nesli, on má skoro 400 kilo, ten velký. Já úplně nadšenej vezu si ho domů a teď se to houpe tenhle ten, a říkám, tyjo, to se houpe, kdyby tam ty krokodýly dělali bordel, děláme si prdel. Přijedu před barák, otevřu dveře a tam rozbitá bedna na sračku, ty vole. A ta samice agresivně po mě stříčí, ty, já zavřu ty dveře, ty vole. A volám do toho, říkám, já mám problém s krokodýlem. A oni, no to už nemůžete vrátit. Říkám, já ho nechci vracet, já jenom si poradit, on rozbil tu bednu, co s ním mám dělat, ty vole. No, tak to vám úplně neporadím, to si budete muset poradit. Já tak jako mě navedl, co mám dělat, no, tak jsem šel nahoru do ložnice, vzal jsem velkou peřinu, hodili jsme přes něj peřinu, jako krokodýl Dandy jsem na něj skočil, svázali jsme ho izolačkou s klukama a nesli jsme ho do výběhu, ale byla to jako velká akce. Ježiši Kriste. No.
Když nepomůže izolačka, použil si málo izolačky. Ano, přesně tak. Jaký je zvíře, který bys ještě chtěl koupit? A nebo jestli je vlastně nějaký, co bys chtěl, ale zákony to nepovolují tady? Hele, já si myslím, že zákony tak nějak povolují všechno, jaký bych chtěl. Hele, ono to asi, já zvířata, jako to ultimátní goal je mít svoji jako mini zoo, soukromou zoo. Ale já vždycky říkám, lidi se tomu smějou, ale můj ultimátní goal je slon. Víc nejde. Já jsem chtěl jako lva, toho mám, měl jsem tygra, měl jsem krokodýly a slon. Ale to není jenom jako proto, že chci slona. Proto něco musím udělat. Abych mohl mít slona, musím mít větší dům, větší zahradu. Takže žena bude happy, bude mít větší šatník, děti budou mít větší. A já budu mít ten výběh se slonem. Pro toho slona. Budu tam mít slona a budu třeba na něm jezdit. Takže to je nejvíc. Jako víc si myslím, že už nejde. Že už mám jako doma hodně bláznivý věci. Jako na normální rodinný dům, že to je úplný blázinec, my už v podstatě žijeme v kleci, tam jsou všude klece a všude výběhy pro zvířata, už tolik místa nemám, ale jako mít takový dům, ještě pár lidí asi budu muset zmlátit, abych si mohl pořídit slona, tak to si myslím, že by bylo nejvíc. A žirafa? Hele, žirafa je krásná, už jsem se na to párkrát ptal, je to dost náročný jako na chov, musíš jich mít víc a tak dále, hele, ale když už budu stavět ten velký hangár pro slona, protože oni v zimě musí mít jako teplo, tak se tam nějaký zebry a žirafy taky určitě vejdou. Takže to už, ale to už je brnkačka. Když máš výběh pro slona, žirafa už je brnkačka. Kolik stojí slon? Tak ono se to dost jako mění. No. Ono celkem sloni byli k mání, protože jsem to měl pozemek, když tady zakázali všechny cirkusy a zakázali vystupování cirkusama, tak ty cirkusáci se toho jako snažili zbavit. Tenkrát by slona pořídil si myslím tak za milion, no. Dneska si myslím, že je to tak 2-3, záleží převoz, záleží odkud a tak dále, ale myslím si, že to ani není o tom, kolik stojí zvíře, je to o to, co pro to zvíře musíš udělat, musíš mít obrovský pozemek, vyhřívanou, takže většinou tě stojí víc to zařízení, než to zvíře samotný, pokud si nepořizuješ pandu, kterému musíš zaplatit Číňanům a tak dále, ale většinou to zařízení proto zvíře stojí pomalu víc než to zvíře, pokud nekupuješ úplně nějaký exotický zvíře. No a jak to tady vlastně říká, že i to zázemí pro ty zvířata je drahý a vlastně i to krmení těch lvů musí stát jako randál, tak ty máš celkem jako okázalý životní styl, že jak si říkal, si užíváš, plní si ty sny. Kolik tě vůbec jakoby stojí i ty zvířata, nebo celkově jako to, jak žiješ měsíčně? To je další otázka, kterou ne, že nemám rád, ale jako nedá se na ní úplně odpovědět. Furt mě všichni říkají, kolik tě stojí zvířata. A já říkám, nestojí mě vůbec nic, stojí mě hromadu času a hromadu práce. Nedovedete si to představit. Čas jsou peníze. Lidi si nedovedou představit, kolik času já s těma zvířatama strávím. Aby mi nesežrali děti, aby víš, jako no, já to zvíře, já mám obrovský psa 70-kilový a tak dále, teď jsem pořídil malé koně, chtěla koně, tak jsem měl pro koně, má sice asi metr chudák malej, ale má ho, takže stojí mě to obrovský množství času a co mě to stojí? Stojí mě to žrádlo, jenomže všichni moji miláčkové, povětšinou já mám rád dravce, žerou maso, jo, můj pes žere maso, krokodýl žere maso, lvi žerou maso, já taky žerou maso. Já mám velký štěstí, že jsem našel dalšího v vozovkách blázna, který má rád zvířata a sponzoruje mě Klatovský kuřecí. Jo, takže máš sponzora na maso? Mám, takže masa mám kolik chci. Klatovský kuřecí mě vozí maso. Oni to nedělají jenom pro mě, oni podporují zoologickou v Plzni a tak dále. Je to kluk, který cvičí, má rád sport a s manželkou milují zvířata, takže rádi mým zvířatům pomůžou a skvělá spolupráce. Takže maso mám zdarma. Teď jsem vlastně loni, protože jediné, co mě to teda stálo, to byla elektrika, protože vytápím krokodýlům, vytápím lvům, protože já jim přihřejvám, aby jim bylo pěkně teploučko a tak dále. Tak jsem domluvil spolupráci se Solarma Dražice, který mi udělali solary po celém baráku, abych i tu elektriku. Takže elektriku mám zajištěnou, žádlo mám zajištěný, takže co mě vlastně ty zvířata stojí? Jenom čas. Nic víc. Kdybych tyhle ty velký parťáky neměl, asi bych zvířat měl méně, protože já skrmím tak tunu měsíčně. Tunu masa měsíčně. Ty vole. Takže si dokážeš představit, co by to asi stálo. Ale zas, jako randál, já si myslím, že bych teda nekupoval tak kvalitní maso, protože to Klatovský kuřecí mě nedává, dává mě kvalitní maso, ale myslím si, že takový to, co se dává zvířatům, že se dá běžně pořídit nebo prostě takový ty zjatek do 50 korun za kilo, si myslím, a i to, tak ti to vyjde na 50 tisíc měsíčně, jo, a máš lvy, krokodýly, tohle, vyšlo by ti to se vším všudy napade, si myslím, a
Myslím si, že lidi, někteří lidi mají prostě dražší koničky, víš? Jako, no to asi jo. Jo, ale elektřina, kdyby si neměl zrovna partnera elektřinu, tak to by bylo jako... Auta, no tak elektřina zas... No dobře, no tak to píš v jedné místnosti pro ty, ta elektřina by asi nebyla takový randál. Akorát vyhříváš tím, to by si zas pořídil tepelný čerpadlo, šel bys jako jinou úspornou. Ale myslím si, že kdybych to měl platit, a to těch řízat mám hodně, to by jako kdybyste, víš, takže bych byl s elektřinou i se žrádlem do 50 měsíčně. Mm-hmm. No a některý lidi chodí hrát kuličku a prohrajou to, některý mají rádi rychlý auta. Víš, jako jasný. Znám plno lidí, kteří mají jiný, chodí na golf, tak je to stojí 50 měsíčně. Golf no, úplně easy, takže za mě stejně bych to asi do toho dal. No. Mám velký štěstí, že to dávat nemusím, ale ty zvířata miluju natolik, že by to byl asi takový můj hřích. Někdo rád... Vdolky, někdo rád holky a já mám rád zvířata. No, když se vezmeme teď aktuálně k tvému zápasu, tak jak se vůbec cítíš v té přípravě na ten nadcházející zápas s Atilkou? A co jsi změnil v té přípravě? Hele, tak změnil jsem to hodně a jak se cítím, to je něco, jedna z nejdelších příprav, protože já jsem zvyklý zápasit jako často teďka, protože jsem to samozřejmě prosinci poslal, mám půlroční přípravu, ale já už jsem na tu přípravu 5 let, já to mám v hlavě 5 let, tuhle tu odvetu. Mně jak tenkrát nevyšlo, jak se mi zhroutili všechny sny, tak já to mám v hlavě 5 let, furt si to omílám, furt všechny kroky dělám k tomu, abych ho do té odvety dostal. Já jsem tak jako nějak věděl, že to k tomu směřuje, ale nevěděl jsem, že to bude za rok, za dva, pak se to furt něčím oddalovalo. Trvá to hrozně dlouho, je to hrozně dlouhá příprava. Samozřejmě jsme některé věci překopali, některým věcem jsme se vrátili, ale ono ve finále, když to děláte přes 30 let, tak ono je to hrozně jednoduchý. Ono prostě, Atilka mě má načtenýho, ten styl můj je jasný. A celková strategie je taky jasná. Ty parťáci, ty sparingové se na to schání lehce. On potřebuje wrestlery, já potřebuji strikery. To není žádná, já nevím, prostě věda. To není žádná věda tohleto. Oba víme, co musíme udělat. Teď jenom o to, kdo to zvládne líp. Tenhle ten tlak, tyhle věci. Já jsem tenkrát možná udělal malinkou chybu. Ten sport tady ještě nebyl. A to mě nikdo nemůže upřít, ten první zápas jsem udělal já. Já jsem byl v jiné organizaci, tu jsem opustil proto, abych se dostal k němu. Byl jsem tenkrát všude, chodil jsem do všech dětků, krauzů, šípů, do všech těch, furt jsem to promoval, nedělal jsem nic jiného, žil jsem tím zápasem a udělali jsme z toho hrozně, hrozně velkou věc. A teďka jsem změnil to, já nechodím nikam. Tady jsem se nechal ukecat, jste asi jediný podcast, kde mě před tím zápasem uvidíte, ale viděl jsem, že nedávno Atilka byl tady u vás a byl tady, tamhle. A teď říkám, ať to promuje on, ať to dělá on. Jasně. Já se zavírám, já trénuji, já makám, já se připravuju specifické věci, ať to teďka na sebe strhává malinko on. Teďka lidi by tenkrát podceňovali jeho, teďka by mohli malinko podcenit mě. Teď jsem po prohře já. On je víc vidět, já jsem malinko stažený, trénuju, takže je to všechno jenom o tom večeru, jak si to sedne, jak si nastavíme hlavu. A když na něco jako čekáte 5 let, když vás něco zžírá 5 let, tak já si nedokážu představit, že bych si potom nechával zžírat hlavu dalších 20 let, protože tady to je můj poslední zápas kariéry, dělám to přes 30 let a celý odkaz závisí na tomhle. Každý si bude pamatovat, jak to s tím Atilou skončilo, jak to dopadlo. A já prostě nedopustím, abych se zžíral dalších 5-10 let tím, že jsem to postral. Takže jsem toho překopal hodně, makám a představím se v životní formě. Ale z té přípravy Atilové vidím, že on taky. Mm-hmm. Já jsem za to rád. Lidi říkají, viděl jsi, jak teďka Atila zabral. Říkám, to je super. To je super a je to vidět, že makal, protože kdyby nemakal, kdyby to malinko podcenil a já jsem ho potom porazil, tak lidi řeknou, no jo, on 5 let nic nedělal, on tenkrát byl nabitej a teď se vrátil jak pytel buchet. On se nevrátí jak pytel buchet. On taky mu na tom závisí ten životní odkaz, ten zbytek kariéry dře. A představíme se, pokud se nikdo z nás nezraníme a dojdeme do toho, už to je necelý měsíc, tak se oba představíme v té nejlepší formě. Mně se líbilo právě, jak ty jsi říkal v jednom rozhovoru, jak ty jsi zmínil tu přípravu v tom pohledu na věc, že v životě jsi nenechal poradit, když se, jak jsi říkal, že máte sparingy nebo jdete grappling a ty v průběhu toho řekneš, že jo, nebo trenér tě zastaví a začnete si rekapitulovat tu situaci, vlastně, co by se dalo udělat líp. Nevím, jestli jsi to říkal u tebe nebo s kým jsi se o tom bavili, že sám jsi to říkal právě v té přípravě, jsi tohle to změnil. Tohle jsem dělal jako vždycky a zavedl jsem to, dělá to málo kdo, kluci jako spárujou a jedou. A já vždycky, i třeba Andrej, on to se mnou má těžký, oni tam jsou nějaký jako třeba včera. Včera jsem spároval s Peňazem, protože si myslím, že si oba vzájemně můžeme pomoct. On jde s Kinslem, na který jsem si dvakrát sáhnul.
on potřebuje pomoc s wrestlingem a já, když ustojím peněz u striking, tak ustojím i Atilu striking. Ale kluci spárovali od 5 a já jsem přišel v 6. Ne proto, že bych se jako chtěl cítit nějak nadřazený, nebo že jsem primárnoval z jednoho prostého důvodu. Já říkám, já už jsem starý na to, abych tady s váma z 20, z 30 spároval a když udělám nějakou chybu, tak si toho nikdo ani nevšimne. A na co ti to je, když ti tu pichu oni neupravili? Takže kluci dospárovali a já s penězem ještě s Dominikem a s dalšíma klukama jsme šli do klece. Andrej se ke mně postavil, ale když jsem něco poslal, tak mě řekl přesně co a v tu chvíli si jako uvědomíš co. Takže já mám rád takový ten kontrolovaný sparring, kde sice jako jdeš naplno a stojí nad tebou trenér a všímá si tě. Andrej sice skvělý trenér, ale když nás tam spáruje 10 dvojic, to je 20 kluků, tak nemůže si všimnout každé chyby, prostě to nejde. Mm-hmm. Proto já, ale pro mě je to životní zápas, důležitý zápas, takže já buď na trénink chodím dřív, anebo později. Chodím až, teďka jsem říkal Andrejmu, ale už je to poslední měsíc, musí si, a dělá to samý pro mě Monster, dělá to pro mě Mach, dělá to pro mě Yakuza, já tam prostě jdu zvlášť a jdu si svoje specifické věci, protože jedna chyba mě potom bude stát zápas a já tu chybu teď už nemůžu udělat, já už si prostě tu chybu nemůžu dovolit. Mm-hmm. A proto to pilujem každý trénink a vždycky, když tam ta chyba přijde, tak to potom zastavíme a jdeme to znovu, dokud tu chybu neudělám. On nám Atilka právě, když tady byl, tak říkal, no, že si myslí, že mu tam budeš prostě v té kleci chtít urvat hlavu. Že to fakt bude řežba, no. Ale to si myslí správně. To si myslí správně, stejně jako on bude chtít urvat hlavu a stejně jako to udělal v tom mém prvním zápase. My si to jako určitě nedáme zadarmo. Doufám, že když tady Atilka byl, že ochutnal ty vaše skvělé buchty. Myslím si, že se s tou dietou bude trápit malinko víc než já, ale hele, mě na tom závisí celý jako životní odkaz. Všichni si budou pamatovat ne to, co jsi udělal, to, jak skončil. Vždycky každý si pamatuje tu poslední věc. Já tu poslední věc nechci posrat a nechci se dostat do takového temna, kde jsem byl před těma 5 lety. Já jsem měl fakt sen, cítil jsem se neporazitelný, viděl jsem se úplně někde jinde. A ty jsi měl strašně moc výher za sebou. Měl jsem strašně moc výher a najednou mi všechno spadlo. A on měl ten plán B, já ne. Já bohužel neměl plán B, měl před sebou úplně jako temno. Zavídal jsem se sám do sebe, nedokázal jsem žít sám se sebou, tak se nedivím, že nikdo nedokáže žít se mnou. V té době jsme se vlastně z Lelou i rozešli, protože já jsem tu prohru nedokázal zkousnout. Uh-huh. Nedokázal jsem ji zkousnout. A je to něco, co jsem v životě se jako v tom sportě bohužel nikdy nenaučil. A možná díky tomu jsem došel tak daleko, jak jsem došel, že jsem fakt jako tvrdohlavý, já se dokážu zavřít do toho gymu. A prostě dřít a já furt tvrdím, že tvrdá dřina porazí talent a být tam díl než ostatní a lidi jdou a říkají, proč děláš double leg takedown, dneska se udělal 80, a to tvoje věc, říkám, já ho udělám každý trénink 80, to je něco, co už potom mě o půlnoci zbudí, že já jsem schopný ho udělat, prostě mm-hmm. zažitej reflex, instinkt, dělám to furt dokola. Takhle jsem byl prostě přeplej, takhle já to v hlavě mám. No a co vlastně ty říkáš na to, jak Attila zhubnul, protože docela rychle to dal dolů, že jo? Hele, já jsem ho měl u sebe v Oskástu a říkal jsem mu, Atilko, jednu věc, až pak zakopeme válečnou sekiru, až to bude 1-1, až pak si dáme tu trilogii, až to rozhodneme, až tě dvakrát porazím, tak jak jsem říkal na začátku, tak jednou mě musí říct, co vy na tom Slovensku žerete, protože já to dělám 30 let. Já nevím, co sežral, mě by to hrozně zajímalo, protože jak jako z buchty uděláš pekáč buchet za měsíc, trénu 30 let, beru ty nejlepší suplementy na světě, Orex Trifitu, a tohle jsem nezažil. No, tak on říká, že se jde proběhnout jednou týdně a tak dále. On má pravdu, jako stejně nikdy neřekne, v ničem. Mm-hmm. To je největší lhář na světě, jo. Tvrdí, že za zápas má 6000 euro a tak dále. Já mu to přeju, ale nevím, fakt nevím, co žere, co říkám na jeho formu klubu. A zároveň málo kdo se to dokáže představit. Já vím, když se třeba zraním a mám pauzu, jak těžký je po mně se po pár měsících vrátit. Mm-hmm. Klobouk dolů, jestli za něco ho fakt jako nejvíc cením, že po 5 letech nic nedělání, on se dokáže dostat do takovéhle formy. Je to možná úhel pohledu, protože oni tvrdí, že já jsem 5 let makal, že já můžu být opotřebovaný, že on je 5 let odpočinutý. To sice zní všechno krásně, ale já si nedovedu představit, že po 5 letech se vrátím zpátky do tohoto mučení. Po 5 letech krásného života, tancování někde a tak dále, on zas prožívá ty pekla. Takže jako klobouk dolů a za toho obdivuju nejvíc. A jednou si s ním sednu, potom, jak tenkrát byl roky za polem a byli zavřenými dveřmi, jednou si s ním sednu a řeknu, kurva, Atilo, já to nikdy říkat nebudu a řekni mi, jak jsi to udělal. Takže to bude moje první otázka na něj, až to jednou všechno skončí. Já žijem Atilo, jak se podívá, řekne, halušky s brinzou. Je to odpověď, kterou bych od něj čekal, protože je to lhář. Naprosto bych to od něj čekal. Já jsem ještě mluvil o tom, jak jsem těžce vlastně nesl tu prohru za Tylou, jak jsem se s tím nikdy jako nenaučil vyrovnávat, tak paradoxně nejlíp, jak jsem prohru v životě zvládnul, byla ta po Pirátovi, kdy jsem si myslel, tyvo, tohle to je konec. Zrovna mě měl vycházet film.
A já jsem předtím prohrál, teď jsem říkal, teď, ale já to 10-15 let točím a teď jsem si skurvil všechno. A myslel jsem si, že budu úplně ve stejné díře a nevěděl jsem, jak se budu připravovat na Atilu. A přišla první premiéra a tam vyprodáno, narváno. Prostě ty lidi reagovali, jak kdyby se nic nestalo. Já jsem od těch fanoušků dostal takovou vlny, jako přízně, že kam jsem jel, do Ostravy, vyprodáno, do Plzně, vyprodáno, i když jako dvakrát díky nějakému hejterovi, to jsem měl mistrovský kousek v hejteru a přijel do Plzně, tam mě řekli, že první sál vyprodaný, říkám, otevřete ještě druhý, pokud tedy otevřeli druhý, byl vyprodaný, já přijdu do prvního sálu, tam nikdo. Říkám, tyhle, co to je? Přišla manažerka, pane Vemlo, já se vám omlouvám, asi nějaký váš hejter, on si koupil 50 lístků. Cože? On si koupil 50 lístků, aby sem nikdo nepřišel, aby to asi mohl vyfotit, že na to nikdo nechodí. Říkám, ty vole, tak ho ode mě pozdravujte, já mu gratuluju. Jestli někomu stojím za to, aby si koupil 50 lístků, ty vole, a nepřišel, tak to jako, já bych asi takhle nevyhazoval peníze. Asi má víc peněz než rozumu. No ale kamkoliv, v Ústí, kdekoliv, kde jsem byl, tak bylo plno. Mm-hmm. A ty fanoušci mě dali takovou energii, že říkám, ty vole, jestli já něco pro ně můžu udělat, pro takovouhle fanouškovskou základnu, tak to, že na konci vyhraju, že dotáhnu to, co tvrdím, že tvrdá třeba porazí talenta. A to mě nakoplo, vrátilo mě to okamžitě zpátky do, vlastně do tréninku, kdy jsem objel asi 10 nebo 15 premiér a každá byla vyprodaná, tak to pro mě byl takový náboj, že jsem tu prohru jako nějak ani nezaregistroval. Samozřejmě, že mě do dneška sere, ale nijak jsem se s ní jako netrápil. Uh-huh. Jestli to není tím, že před tím Atilou jsem fakt jako randál těch výher a vlastně když tě Atila jakoby porazil, tak už jakoby věděl, že i v České republice můžeš prohrát, protože tak do té doby jako... Ale já vím asi, že můžu prohrát kdykoliv, si myslím, že si nikdo nedokáže představit, kolikrát já jsem byl třeba nokautovaný na tréninku, protože mi trénujeme naplno. Já jsem byl jako tolikrát vyplej na tréninku, nebo skončil ve špitále jenom z tréninkových jednotek, že já to moc dobře vím, že to jako je o jednom úderu. O jedné chybě, jenomže stejně si to potom jako člověk nechce připustit. Tam 20 000 lidí, on tě ženou dopředu a jsi v takové euforii, že prostě, že jako mě porazit, tak tam, jak, já jsem ochotný tam jako chcípnout. A myslím, že už jsem to párkrát v životě dokázal a teda mě musel jako vypnout. Herman jsem ten mě musel zlámat ruku, tomu jsem to neodklepal, zlámal mě ruku, udělal ze mě skoro mrzáka, takže já tuto po vítězství mám takovou, že bych to jako nikdy jen tak nevzdal, že opravdu tam musíš udělat jako něco speciálního, to se Atilkovi povedlo. Teď už se mu to nepovede. A jak se vůbec těšíš na celý ten gala večer? Je vůbec nějaký zápas celé té karty, který by si chtěl pustit z záznamu nebo podívat se přímo na ploše? Hele, já to tak většinou dělám. Ondra Novotný si myslí, že to je z nějaké nervozity, ale já chodím, všichni jsou v šatně, já jsem nervózní a stresuju, že bude zápas, já chodím mezi lidma, užívám si to, protože já si o to jako nechci přijít. Poprvé v životě fotbalový stadion, nemám sedět v šatně a nic nevidět. Já chci vidět ty diváky, já chci vidět to jejich nadšení a já chodím mezi lidma, já nemám čas být nervózní, víš, kluci jsou nervózní a já dělám tohle a trenér, už je čas se rozcvičovat, vázat ruce, já ani nestihnu být nervózní, takže já si ten gala večer užívám, to, že tam bude plno pěkných zápasů, to je jako jasný, no. Ale já se soustředím hlavně na ten svůj a když si něco jako budu chtít vidět potom, tak se na to podívám zpětně. No. Myslím si, že Kozma bude mít skvělý zápas, Jubox Pokornej bude skvělý zápas, no tam toho jako je víc. No. A když jsi teďka trénoval teda i s Matějem Peňázem, tak se asi těšíš i na Kincla Peňáze, ne? Hele, tak těším, no. Těším. Je to titulový zápas, Matějovi bych to určitě přál, bude to mít hodně těžký. On Kincel je zkušený borec, je malinko víc zápasený než Matěj, ale tohle je zápas přede mnou, kterému já vůbec nebudu věnovat pozornost, protože já se zrovna budu rozsvědčovat tohle to jde mimo mě. Jo? Mě těší, že to strhlo zase další vlnu zájem fanoušků, že na to chtějí přijít a tak dále. To bude záznam pak. Asi se znám, určitě uvidím a hlavně my budeme s Peňázem asi v šatně, protože máme stejného trenéra, takže já bezprostředně potom uvidím tu jejich radost vítězství, která mě nakopne. No, je tady otázka, která asi zajímá podle mě všechny, taky se tě na to určitě hodně lidí ptá. Je tohle to vlastně řečený, že by to měl být tvůj poslední zápas v oktagonu? Ty máš potom nějaký další plány? Hodně se řeší, jestli třeba bys šel do kleše, případně, protože jako chodíš na ty gala večery, my jsme vlastně seděli kousek od sebe na posledním gala večeru v Clashi, nebo jestli třeba s Ondrou Novotným plánujete v oktagonu nějaký nefighterský věci spolu? Hele, já jsem velice známý tím, že já nemám nikdy plán B, já mám zatím jenom plán A a až ho dodělám, tak se pojďme bavit.
myslím si, že jako nad Clashem zatím vůbec nepřemýšlím, že to je spíš taková jako sranda. Mm-hmm. Já říkám show me the money, kdyby na mě ty prachy měli, tak už nějaký debaty proběhly, oni na mě zatím ty prachy nemají, je to mm-hmm. prostě, je to show, není to zápasení, je to úplně něco jiného, je to nějaký bizar. Není to, co dělám já, ani nejsem jako rád, když to lidi srovnávají s naším sportem, je to prostě blázinec. Takže tam si myslím, že tyhle ty debaty k tomu jako nevedou, finančně na mě určitě nemají. Abych se jako propůjčil něčemu takovému, tak by to muselo být razantně víc, než se dostávám v OKTAGON. To ty zápasníci tam prostě nedostávají zdaleka. A to, že s Ondrou do budoucna určitě jako nějaký nezápasový aktivity, to už jsme se o tom bavili, ale nemáme jasně jako nastavený, co jestli nějaké moderování, komentování, věnování se zápasníkům, gala večerům a tak dále. Nějaký řeči jsme vedli, ale on mě zná, on ví, že já teďka řešit nebudu. Že vůbec nemá cenu si se mnou něco jako dávat na papír nebo se dát na nějaký vize. Já mám teďka hlavě zápas a potom se pojďme bavit co a jak dále. Já to mám v životě vždycky. Já prostě žiju ze dne na den. Nevím ani, jestli tady budu po tom zápase. Já jsem schopný v tom zápase umřít, rozumíš? Takže rozhodně jsem neřešil to, co budu dělat potom. Mm-hmm. Potom budu v důchodu a často se mě na to ptají moje rodiče a můj táta dělá 40 let na dráze, letos se chystá do důchodu a taky mi říká, co budeš dělat potom? Říkám, co budeš dělat potom? Říká, po čem? Říkám, no potom až přestaneš chodit do práce. Říkám, no budu v důchodu. Říkám, já taky, tak se mě neptej, nech mě bejt. Já budu v důchodu. Užívat si svoje zvířata, děti a tak dále. Takže tuhle tu otázku jsem ještě neřešil a budu ji jako muset řešit, no. Ale až po zápase. Ne teď. Já, hele, já věřím tomu, že když máš plán B, tak tě zpomalí nějakým stylem od plánu A. Víš, už jenom teď prostě začneš něco připravovat a odvrátíš tu svoji mysl, ten svůj fokus, ten svůj mindset od toho, kam jdeš. Prostě pro mě je červen. Co bude potom, to bude potom. Hele, třeba bude dobře, třeba bude skvěle, třeba bude špatně, nevím. A momentálně mě to jedno. Mm-hmm. Jenom zajímá 6. červen. Mm-hmm. Ale jak už Kuba zmiňoval, třeba ten Clash. Jak už Kuba zmiňoval ten Clash, měl si u sebe v Oscastu i Vaška Mikuláška, tak bavili jste se o tom vůbec, jak je tam on spokojený, že jak tam probíhá i z finanční stránky? Hele, bavili jsme se o tom, tak on za zápas se mnou v podstatě dostal 3 koruny. V Clashi samozřejmě dostává víc, ale to je nějaký vývoj toho sportu. Já už v podstatě někdy takový prostě velký zápasy děláš. Já třeba tvrdím, Ondra Novotný to nemyslí, Palo taky ne, ale já jsem dostal 3 koruny za první zápas. Já jsem ho tak chtěl, mě bylo jedno, kolik za to dostanu. Já jsem opustil jednu organizaci jenom protože jsem chtěl pro to Československo udělat něco nejvíc, co tady nikdy nebylo. Mně šlo o odkaz, mně šlo o legacy, mně nešlo o prachy. Mm-hmm. A potom na druhý zápas jsem říkal, víte co, já nechci řešit finance. Oni říkají, kolik chceš peněz. Já říkám, já na to nemám. Já chci odvetu, já chci vyhrát. Chci jenom jedno. Dejte mě stejně jako Attila. Myslím si, že to zasloužím. Ten první jsem vybudoval, dejte mě stejně jako Attila. A oni říkají, jaj, ty jsi vychcaný, protože ty víš, že Attila to bude šponovat. Říkám, no mě jedno. Jestli si Attila řekne 3 koruny, dejte mě 3 koruny. Ale chci ty samý prachy, co Attila. A chci to vidět. Takže peníze máme stejný. No. Najednou to je 5x tolik, co jsem měl za ten první zápas. Jo? Jo, je to přesně 5x tolik. 5x tolik, co za první zápas. Furt si myslím, že to je kurva málo. Ale na to, co to je, na vyprodaný stadion. A furt si myslím, že to je málo z toho pohledu, že by to mělo být jako nějaký vrchol toho ledovce. A měl jsem teďka Paul Nerudu vlastně ve svým Oscastu, tam jsme si o tom povídali a on říká jako hodně peněz a tohle. Říkám, pojď mě vyjmenovat 5 fighterů, který se tím živí v České republice. A to se jich živí víc. Říkám, jo, to se jich živí víc, tak jmenuji. No, myslím si, že jsme jich vyjmenovali 6, ale potil se u toho. Já říkám, vem si jakýkoliv prvoligový fotbalový tým. Všichni ti frajeři se tím živí. No jasně. Jakýkoliv druholigový fotbalový tým, všichni ti frajeři se tím živí. Vem si jeden tým fotbalový nebo jeden tým hokejový a jenom to máš 30-40 frajerů, ty se tím živí. A ty nejsi schopný na dvou rukách vypočítat v Čechách frajery, který se tím živí? Nejseš prostě, tak v tom sportu je málo peněz. Ať si každý říká, co chce, kdo chce. Ty největší špičáci ze Slávie dostávají peníze, o kterým mě s Attilou se ani nezdálo měsíčně. A nemyslím si, že dřeme míň než oni, nebo že máme jako větší pohodu než oni. Takže v tomhletom měřítku já říkám, že ten náš sport je nezaplacený. A když za tu odvetu teďka století mám 5x tolik, co za tu první, tak říkám, že to je málo. Jako sky is the limit
A je to málo. A proto ta kvalita toho sportu není tam, kde je, protože jenom pár kluků v Čechách se tím živí. A opravdu to je pár kluků. No jasně. Jsem to já, je to Procházka, je to Kozma, Mahmuradov, to je napůl, Uzbek s českým srdcem, že jo? Takže toho můžeš počítat, nemusíš počítat, je to Kincel. A já nevím, teďka do toho možná spadnul peněz, jako těch lidí moc není. Ale zase, když vezmeš ten vývin toho sportu, tak ten vývin je krásný, protože ano, nejsou tam takový peníze, jaký by měly být, to prostě v tom bojovém sportu je, ví se to od UFC, ví se to tady, ale zase, když si vezmeš prostě těch 10-15 let dozadu, tak to bylo zase taky úplně minimum proti tomu, co je to teďka. Takže ta změna tam podle mě je velká. No, to je ale zase na druhou stranu člověk si musí uvědomit, že pokud chceš podat špičkový výkon, tak nemůžeš chodit 8 hodin do práce, že jo? Dokonce jeden za mě z největších slovenských legend, Ivan Buchinga, si myslím, že teďka začal chodit do práce. A to si myslím, že je smutný. Takže jedna z největších legend. Ale ty říkáš, že je tam jako skvělý výkon, zapomínáš těm lidem říct jednu věc. Teda, že tam je skvělá změna. Proč je tam skvělá změna? Protože bylo pár bláznů, kteří tomu na začátku věřili. Jako jsem byl já, Ondra Novotnej, Toušák, Rozočích. Pár bláznů, kteří tomu věřili, kteří věděli, že to jednou bude sport. Protože máme tady v Čechách sporty. Víš, já jsem tomu věřil, ne, všichni říkali, ty si žiješ ten americký sen, to, že to je velký v Americe, tady se z toho Češi neposledou. Říkám, pozor, ale ono to je velký v Polsku. V Polsku dělají 50-tisícový galavečer, my jsme tady ještě byli v Sokolovnách, my nejsme hloupější než Poláci, když to jde v Polsku, ono to půjde i u nás. A já to srovnání říkám, protože já jsem to nechtěl srovnávat třeba k Americe, v Americe americký fotbal, to je obrovský boom, to je neuvěřitelný fenomén. A v Čechách americký fotbal? Nic. Ty kluci to dělají po práci. Zase, protože není správná komunita lidí, která to dokáže těm lidem prodat. Těch věcí je víc, to máš baseball. Baseball v Americe, obrovská, si nedovedeš představit ty narvaný stadiony, celý rodiny. Já jsem byl na americkém fotbalu, jsem byl. No. Jo, no tak víš, jak tam ti lidi žijou, jak je to obrovský. A v Čechách to obrovský není. Že ta komunita lidí tomu nevěřila, nedokázala to protlačit, nedokázala to těm lidem prodat. Basketbalu se to malinko povedlo. Basketbal si myslím, že v Čechách vyletěl, když srovnám tu Ameriku jako Čechy, že basketbal je OK oproti tomuhle baseballu a americkému fotbalu a MMA se zatím daří, ale furt říkám, doufám, že jsme na začátku. Já samozřejmě ty sny ještě pořád v hlavě mám. Se mě ptáte, jako co budu dělat a tak dále. Já věřím tomu, že to jednou bude olympijský sport, já jsem o tom přesvědčený. Zatím není a to tomu potom dá tu váhu a tu úroveň, jak bude to navíc a jak by bylo krásné, bych jednou byl třeba součástí toho olympijského týmu, který by mohl jet s těma lidma na olympiádu a být součástí té reprezentace. Takže všechny tyhle ty sny v hlavě mám a nemyslím si, že jsou daleko od reality a pamatuju si před 30 lety, já byl malej frajer, jako jediný na svahu na snowboardu jsem se plácal, tady nikdo nejezdil. Já jsem zhlížel k lidem jako Černík, Horvát a nikdo nejezdil a táta mě říkal, že jsem magor, já jsem mu říkal, hele, ten sport jednou bude na olympiádě. Říkal, se zbláznil. Podívej, snowboard je dneska normální věc. A táta mě vždycky říká, trenér zápasu říká, já si pamatuju, jak jako malej špunt říkal, že snowboard bude na olympiádě. A teď, když to říkáš o MMA, tak jsem o tom přesvědčený. Takže on jednou bude. Takže těch snů v hlavě mám hodně, co bych jednou mohl dělat, mám hodně, ale uvidíme po červnu, co se bude dít. No, jasně, tak jako na olympiádě máš box, máš tam wrestling a takhle, že, tak co by tam pak nemohlo být MMA? No, to je zase politika, tam to je takový složitý dlouhý příběh, samozřejmě, že by tam mohlo být. A wrestling se snažili kolikrát už vyřadit z olympiády, přitom je to nejstarší sport. Takže, no, řecko-římské zápasy už tam strašně dlouho prostě. No. Nejstarší sport. No? Nejstarší olympijský sport. Jako můj názor na to, co se týče peněz, ano, nejsou takový peníze, jak ty třeba si porovnával prostě hokej, fotbal, ale zase vem si, tu pravidelnost těch utkání, tak OKTAGON třeba, máš jednou měsíčně, jednou za 1,5 měsíce, ale hokej máš 4x týdně. Víš co, všechny ty týmy. Hokej stavíš. Jako třeba hokej, fotbal, víš, jako máš pravidelnost, tak prostě nedá se to porovnat platovi, protože ano, přípravu máte extrémně náročnou, jako to beze slov, ta příprava je tam stejná, co týče té náročnosti, ale podle mě ta finanční částka prostě nikdy nebude moc být vyrovná kvůli tomu, že ty nemůžeš mít OKTAGON každý týden. Víš co, že tu návštěvnost tam nebudeš mít tak velkou, jako prostě, co máš v těchto kolektivních sportech. Jo, tak asi chápu, co ti myslíš, že je to o prodeji a tak dále. Já si myslím, že těch problémů tam je samozřejmě víc. Já si myslím, že ty fotbaly a hokeje, o kterých ty mluvíš, tak samozřejmě jsou podporovaný velkýma špičákama, jako národní banky, velký pivovary a tak dále, což MMA je pro tyhle ty velký korporáty ještě sprostý slovo. Dokud tyhle ty velký partneři nebudou i v tom MMA, tak tam ty velký
peníze nikdy nebudou. Jo? Američani ty stáhli veškerý Nike, Monstry, Harley Davidson, veškerý tyhle ty velký korporáty stáhli, nám se to ještě nepodařilo. Já neříkám nikdy, že to bude stejný, já jenom říkám, že veřejnost si jako hodně myslí a myslím dost jako naivně, že v tom jsou velký prachy a že jsme všichni milionáři a myslím si, jako, že nás moc, který tím jako vydělávají dobrý peníze, není. Mm-hmm. Třeba Attila V, k tomu se to povedlo, ale to je taková reklamní opička, ten má milion reklam, teď se mu bohužel chudákovi nedaří po té politické věci, a ten to umí. Ten prostě přijde s těma partnerama a to umí, ale je u nás plno kluků, kteří to úplně s těma partnerama neumějí, a já vždycky říkám jako jeden z příkladů, ale jeden z nejlepších českých fighterů je David Dvořák a není ho moc vidět a těch partnerů moc nemá, protože to s nima jako úplně neumí, ale je to jeden ze špičáků, zápasí s Tofrárama z UFC a dělá jedny z nejlepších zápasů a není tolik vidět. Tak on to říkal krásně Ondra, to, když byl u nás, že vlastně Octagon ti dá tu možnost, dá ti tu visibilitu a už jenom na tobě, jak to vlastně ty pojmeš, že si ano. Prostě dokážeš se té šance chytnout a prostě pojedeš dál nebo ne. Ale Ondra to taky ještě takhle prodá. To je sice všechno hezký, ale Ondra to samozřejmě, protože je starý židák, prodává. Hele, my ti dáme tu reklamu a prachy si udělej někde jinde, hlavně nechtějí od nás. Jo, my ti dáme ten velký hype, sice ti nedáme peníze, ale budeš všude vidět, on ti potom někdo něco dá. No, ono tak úplně jako nefunguje. Jsou tomu dvě roviny, ale samozřejmě že někdy na té české scéně tady je člověk vidět víc, než by byl třeba zahraničí. Ale podle mě, jak už jsi říkal, ale může být i ta možnost, nebo ta pravděpodobnost z toho, že tím, že tady vznikly tyhle ty organizace, jako je Clash, nebo ty ostatní, tak tím, že vlastně oni dokážou natáhat partnery, tak vlastně pro ty velký partnery už nebude právě MMA takový zprostý slovo. Že už radši budou podporovat něco takové, jako je Octagon, co týče profesionální stránky, protože jsou firmy, co už budou přispívat na Clash. Víš, jak to myslím? Že se ty firmy... Úplně ne, naopak věci, jako je Clash, tyhle ty velký parťáky budou strašit. Protože nemyslím si, že jo, jim se třeba povedla Fortuna, což je pro mě prostý slovo, mě samozřejmě zastupuje Forbes, ale to chápu, protože tam je obrovská pravděpodobnost výhry. Tak kdyby si zhodil korunou. Tam není žádný sportovní výkon, tam se nedá na nikoho vsadit. To je, kdo zakopne, ten vyhraje, rozumíš? To je takový, takže tam ty peníze lítají nahoru dolů, ale řekni mi, jako oni zase tak jako moc velkých jako vlivných partner. Víš, jako nemyslím si, že by se třeba česká Škodovka pod ně podepsala. No, to ne, ale to škoda. Začátek, víš co, taky tak beru. Ukleše si nemyslím. Myslím si, že bych tu Škodovku radši viděl třeba v nějakým Neruda Cupu na Octagonu, aby zastupovala český kluky. Víš, že teďka už mají plno cizinců, Anglánů, Němců a že by třeba Škodovka potvala. Těch možností je tam hodně, ale jak říkám, ty prachy v tom ještě nejsou takový, jak si lidi myslí. Já jsem byl v jednom pořadu vlastně na Slovensku a lidi si myslí, že jsme úplný milionáři a že ten sport prostě každému vydělává nesmysl. Já jsem dokonce jednou točil něco pro Novu a měli mě přivízt děti a to bylo za koruny a dali mě za to jako nějaký honorář, říkali, vám musíme dát míň a nás bude stát tohle a tohle. A oni poslali pro moje děti do Londýna soukromý letadlo. Nova. A to stálo samozřejmě nesmysl. Fakt to přijelo, já jsem myslel, že jako chtějí dělat, že to chtějí jako točit a tohle. Já říkám, potom natáčení, tak jsme mluvili, říkám, proč jste posílali soukromý letadlo, vás to stálo strašný nesmysl. Oni, pane Vemlo, my jsme mysleli, že vy ničím jiným nelítáte jako zápasníci, že říkám, počkej, děláš si prdel. Že kdybyste neposlali to soukromý letadlo, kterým já jsem nikdy neletěl a moje ty vole 10letý děti, ty vole, tam žerou kaviár, ty vole, tak jsem mohl dostat větší honorář. No to byste dostal mnohem víc, my jsme hrozně utratili za to soukromý letadlo, aby jsme vás neurazili. Říkám, ty vole, já ještě v životě neletěl ani první třídou, ty vole, hezky sedím někde vzadu hajzlu, ty vole, moje děti, ty vole, ty vám vidím jenom ty záběry, jak oni letějí a ládujou tam ty ústřice, říkám, no ty vole, mě jebne. No, takže lidi mají jako zkreslený obraz, malinko. Mm-hmm. No a když se ještě, zmiňovali jsme ten Clash, kam vlastně ty i chodíš, tak teď tady vlastně vzniknulo něco dalšího, což byl Red Face. Viděl jsi někdy nějakou tiskovku nebo gala večer tohohle z toho? Já tohle, hele, tohle, nebo už je to úplně jako hele, tohle nechci komentovat, Fuckface, ty mě dlužej hodně peněz, mám s nima nějaký soudní spor, je to tak, když vlastně organizaci založí neúspěšný prodavač cihel, vůbec nevědí, co dělají, vůbec to neumějí a je to nějaký zoufalý pokus napodobování. Víš, ale mě třeba Clash nevoní,
ale nevadí mi, protože přišli s něčím svým, nikoho nikomu nekradou, nikoho jasný. Nikomu neberou, jedou si to svoje. Tenhle ten fuckface, ten se snaží ukrást kohokoliv může z Clashe, kohokoliv může ukrást z Octagonu, prostě přebírá a krade. Já tohle to nemám rád, takovýhle parazitování na to, že o těch se jako bavit nechci vůbec. A Clash of the Stars, to je takový, já vím, že mě za to jako hodně zápasníků odsuzuje, že tam chodím a že to nemají rádi. Hele, já to taky nemám rád, ale já se všude ve svých oskástech jako snažím lidem říct, že jsem tam měl, když jsem tam měl třeba teďka Babu Jagu, nebo když jsem tam měl toho blázna Bejra, že aby lidi pochopili, to není náš sport, to je úplně něco jiného, to je bizár. A jestli to ty lidi chtějí vidět, i když se mi to jako může líbit nebo nelíbit, tak je to OK. Mm-hmm. Je plno věcí, se kterýma jako nesouhlasím, ale v dnešní době já jsem takovej, já jsem se vším OK. Někdo si myslí, že je kočička, chce mít v občance kočička, ať to má. Víš, dneska jsou různý transsexuálové, homosexuálové, tamhle ty, tamhle to. Je to OK. Dneska je to OK, tak proč by nebylo OK, aby lidi koukali na Clash? Víš, jako já jsem hrozně, když mě někdo neotravuje, ať si dělá, co chce. A když to lidi chtějí vidět, tak proč ne? Ta organizace je tam jako plno výtek, který nemám jim co do toho mluvit, ale víš, jako když oni se chovají jak sobě, jak hovada, ty mladí to sledujou. Míša Valtínek u mě podcastu říkal, že se mu věc, měla by tam být nějaká cenzura. A věc, kterou jsem si třeba vůbec neuvědomil, když je gala večer Octagonu a potom jsou afterparty, tak vyhazovači nemají tolik problémů. Když je gala večer Clashe a potom je afterparty, tak je tam jeden problém za druhým. A to je špatně. Takže ty lidi vidějí, že ty lidi se chovají jak hovada na tiskovkách a snaží se je napodobovat. A to je věc, kterou by, o které jsem třeba s Lesem chtěl mluvit, kterou by nějak měl jako razantnějš. V Octagonu, když ten Shamrock něco udělal Pokornýmu, dostal za to pokutu, měli by dostávat, jako mělo by tam být nějaká, hele, tady je hrana, tady je lajna, víš, jako mělo by se to trestat stejně, jako se trestají profíci, protože některé věci by se jako určitě dít neměly. Ale říkám, já to přece to nebudu odsuzovat. To je prostě jako zpět krok do pravěku, jako do komunismu. Že, a ten je černý, ten tady nebude, ten je gay, ten tady ne, ať si každý dělá, co chce. Jasně. Když se někdo chce, ty vole, mlátit na hatej v kleci, tak ať si to dělají. Ale ať neříkají, že to je MMA. To je prostě Clash of the Stars, cirkus, ty vole, nějaký blázinec a lidi to baví. No. Lidi baví různý věci. No. Dějou se i kolem tebe různý kauzy. Jak to vlastně jak s tím pracujete, když se toho chytne bulvár? Sednete si třeba s Ondrou, že chcete jakože předejít nějakým těm, aby to vlastně bylo lepší PR-ko, víš co, pro vás? Nebo jakože máte na to nějaký marketingový tým, který to s váma řeší, nebo já vůbec? Já s tím nepracuju vůbec. Ondra ví, že se mnou tohleto řeší vůbec. Já mám hroší kůži. Já jediný s tím pracuju, tak že některé tyhle ty věci a kauzy vadějí mojí ženě. Takže to akorát zpracovám s mojí ženou, to je celý. Hele, on mě, když někdo něco napíše, já vím, jak to je, jak to bylo. Jsou různý kauzy, jsou různý nesmysly. Nesmysl jsem se přišel, abyste tady zmínili, že různý kauzy versus Mouka, Tajsko, tam kolem mě prošla frajerka a tak dále. To jsou úplný píčovny, ať se lidi píšou, co chtějí. Jeden z mých nejlepších rodinných přátel se jmenuje Jiří Mouška. Mm-hmm. Říkáme Mouka. On to má, to, já jsem to i natáčel, některým lidem to jako nevysvětlíš. On má i na stole v Tretters svoji jmenovku. Mouka. Jo, prostě v 10 jdu za Moukou. V 10 bude Mouka. Přijde Mouka. To je rodinný přítel, který k nám chodí na každou oslavu, na dětský oslavy. Aha. A lidi z toho udělali, ty vole, že já jako někde během přípravy fetuju po barech. Ty vole. Ještě než jsem teda zmínil Mouku, tak já jsem v životě nezaregistroval před tím, že by se kokainu říkala Mouka. Jako všechny různý názvy, ale Mouka, lidi z toho udělali aféru. Samozřejmě, hele, jsem ovado, ne ve všech aférách jsem byl, nebo kauzách jsem byl nevinně, ale jako taky nejsem svatý a všechno si dokážu zdůvodnit a co si kdo mě jako myslí o tom, co si přečte bulváru, mě jako fakt jedno. Takže s Ondrou tohle to vůbec neřešíme, že by měl nějaký PR tým, který by jako po mně nejboží něco žehlil. Ale já se ke všemu dokážu postavit, všechno si dokážu vysvětlit, všechno si dokážu objasnit, všechno jsem udělal z nějakého důvodu a jediný, co tak vím, že to vadí moje ženě, vůči dětem a tak dále, takže jediný, s kým to řeším, je moje žena. To je fajn, že to má jako, že se k tomu takhle postavíš, máš tomu tu hruší kůži a jestli to dokážete vysvětlit si doma, jak je to v pohodě, že jo? Já jsem nikdy s žádnou kauzou doma neměl jako nějaký problém, tak jak to dělali média. Vždycky je to nafouklý a většině vycházejí někde nějaký shoty a screenshoty a videa a upravené věci. A
je toho hodně. No. Ty jsi každopádně zmiňoval, že jeden z těch velkých životních vzorů je vlastně Arnold Schwarzenegger. Protože ten, když skončil tu kulturistiku, ve který byl top, tak se dal na tu dráhu politika herce, kde se vlastně taky stal světovým topem. Tak já vím, že jste říkal žádný plán B, ale jako hodně do budoucna, tak bereš si třeba, nebo chtěl bys si vzít třeba inspiraci od Arnolda i v těchto těch věcech? Že by začal dělat úplně něco jiného, ale chtěl by se tam taky jako být úplně to. Jako ptáš se mě, jestli budu kandidovat. Úplně nevím, jestli třeba politiku. Hele, takhle to řeknu. Arnold Schwarzenegger si myslím, že by měl být vzor jenom pro zápasníka, mohl by být vzor pro nás, pro všechny, protože na co sáhnu, to udělal dobře. Ty jsi zmínil herectví, včetně biznisu, kdy měl Hollywood Planet, restaurace. On co udělal, to udělal dobře. To je prostě, to je genius, tvrdý pracant, dříč. To jsou prostě hodnoty, se kterýma já se dokážu vlastně stotožnit a ve kterých se dokážu najít. Nemyslím si, že v té době, kdy on dělal kulturistiku, tak měl v hlavě tuto hereckou to ne, vizi. Asi, no. On měl prostě jednu věc a tu dělal na 100%. A když přišla jiná věc, tak ji dělal na 100%. A takhle já to mám v životě taky. Já, když jsem byl na dveřích v Londýně, tak jsem se na 100% věnoval hlídání. A na mladého kluka, který tam začal z ničeho, pak jsem měl pod sebou asi 48 podniků, 120 chlapů, furt, a dělal jsem to dobře. A nedokázal jsem si představit, že bych z toho vyskočil. Pro mě to byl splněný sen. Mladý kluk, na dveřích, ty vole, holky, prachy, kluby, no, skvělý. Prostě nechtěl jsem z toho za žádnou cenu odejít. A pak jsem musel kvůli zápasení, protože jsem celý noci žil, ale žil jsem si svůj sen. Já jsem prostě byl venku na párty s lidma a bral jsem za to těžký prachy. Prostě to byl jeden neuvěřitelný sen, který jsem nechtěl opustit. Dneska, když vidím ty kluky chudáky na dveřích ve 3 ráno s těma opilcema, jak se tam s nima dohadujou, si nedokážu představit za jakýkoliv peníze na světě, že bych to dělal. Jo. A třeba mě jednou něco po takového podcázeme my. Já si teďka nedokážu představit, že z toho vyskočím, ale po červnu z toho budu vyskakovat a třeba přijde něco jiného. A já vím, že všechno, co dělám, tak dělám na 100%. V životě, když jsem sbíral motýly, tak jsem je sbíral na 100%. Když jsem dělal kulturistiku, dělal jsem to na 100%. Když jsem zápasil, dělal jsem to na 100%. Takže moje zvířata, co mám doma, všechno pro ně dělám na 100%. A až budu dělat něco jiného, nevím ještě co, tak to budu dělat taky na 100%. Mm-hmm. Takže kdo ví, no. Akorát té politice se budu zkoušet vyhnout teda. No, jasně. No, Carlos, jak už jsi zmiňoval, tady bavili jsme se už o Oscastu. Několikrát jsi ho zmínil. Možná lidi to neví, ty máš vlastní podcast Oscast. Jak se vůbec v tom cítíš? A či to byl nápad si rozjet ten podcast? Hele, asi to byl můj nápad, protože já jsem dřív dělal Carlos Show a byl to zase pro mě takovej splněný dětský sen. To dělal v Goldfingers, ne? To jsem dělal v Goldfingers s mým partnerem v Goldfingers. A točil jsem Carlos Show spíš jako, že jsem se dostal k zajímavým lidem. Víš, jako mý vzory byli Jarda Jágr a Dominik Hašek, v mládí měl všechny tyhle, Antonín Panenka, já jsem tam všechny tyhle ty lidi měl u stolu a s Dominikem Haškem jsme probírali jeho kandidaturu na prezidenta, rozumíš, najednou si tykáš s lidma, který celý život, prostě mě to hrozně bavilo. Chtěl jsem mít jako svoji sportovní show. A tak nějak to šlo svým životem a bavilo mě to a všechny ty zajímavé lidi jsem tam měl, seznámil jsem se se spoustu zajímavýma lidma, fakt mě to bavilo. A pak to malinko skončilo a začalo období, kdy se tady rozjelo hodně podcastů a já jsem chodil do jednoho za druhým. Byl jsem tady a tamhle a tamhle a tamhle a furt jsem někam chodil. A já jsem byl u Krause a byl jsem u Šípa a Kraus dokonce přišel, na což jsem jako byl hrdý, že přišel ke mně do pořadu, víš, to je jeden z jako mluvících vzorů, díváš se na Krause, ten to dělá celý život a přišel ke mně a zrovna mě dělal tenkrát konzulát, tady jsme měli ty aféry, když byly tak s Lelou, se tam byl já, Lela, mezi náma Kraus, bylo to hrozně zajímavý. A taky mi vždycky říkal, pokud chceš dělat svoji show, tak si nikdy nezvi moderátora. A tak jsem tam pozval všechny různý moderátory, vždycky někdo řekl, abych to nedělal. Měl jsem tam plno svých kamarádů, Jirku Krampola a tak dále. Bavilo mě to hodně. No a pak jsem si jednou právě se strhla takový období, kdy jsem chodil z jednoho podcastu do druhého a teď jsem si řekl, já se chci soustředit jenom na ten zápas. Ať si to dělá Atilka. Takže to jako malinko odbourám
A nechtěl jsem prostě chodit, chtěl jsem spíš trénovat, protože fakt to bylo hodně, kde kdo ti zavolá, rozhovory, média a tak dále. A do toho se šlo, já jsem u sebe měl Krausenkrax, tak jsem měl točit Karlosu a volal jsem panu Šípovi. Říkám, pane Šíp, byl u mě Kraus, nepřišel byste ke mně? A on říká, Karlosi, nezlobte se, to není nic proti vám, ale já všechno, co světu chci říct, tak si řeknu ve svým. Proč já bych to chodil říkat někam jinam? Když já něco, když těm lidem chci sdělit, svým fanouškům tohle, tak si to řeknu ve svým. Já říkám, tyjo, to je hrozně, ty vole, hrozně dobrá myšlenka, protože já jsem ty vole, za tenhle týden natočil ty vole, tak 8 podcastů a 4 pořady a furt někde lítám a furt něco nestíhám, tak ale dělá to každý, jak já si to udělám taky. Můžu tam dát prostor těm lidem, kterým chci dát prostor, pokud něco svým fanouškům chci říct, tak to řeknu prostě ve svým, řeknu to všechno tam. Když bude nějaká kauza, tak já na všechny tyhle ty extra expresy, na tyhle ty stračky seru, prostě řeknu to tam ve svým, tak jak to je, a když to lidi chtějí slyšet, tak jdou ke mně, a když tam bude, tak si třeba pozvu i Lelu a veřejně to proberu, víš, jako doufám, že už žádný kauzy nebudou, ale ten Šíp mě dal do hlavy hrozně takovou věc, pokud něco chcete světu říct, řekněte to ve svým, no, a tak jsem začal dělat jenom Oscast a od té doby fakt jako nikam nechodím. Občas udělám výjimku. Neříkám, kdyby mě pozval třeba po třetí nebo po čtvrté Kraus, že bych nešel. U vás jsem udělal výjimku, že jsem viděl, že tady byla Tylka, že dostal dobrý buchty a že to kluci děláte celkem dobře, ale jinak jako co se teďka týče minimálně do zápasu, nikam nechodím. Prostě dělám si to ve svým. Pokud jsou lidi, kteří mě zajímají, se kterými si chci popovídat, tak si je pozvu do svého, pokud chtějí přijít, pokud nechtějí přijít, no, tak si budu povídat sám se sebou, nebo si nebudu povídat vůbec, ale prostě to byla ta hlavní myšlenka, jo, prostě dělat si všechno ve svým. A jak se v tom teďka cítíš, když to je vlastně pro tebe možná i nový, že to je na internet a jako je to podcast? Hele, jsem malinko caveman, vůbec tomu nerozumím, cítím se v tom, že jsem samozřejmě si musel se na nějaký tým, který s tím má zkušenosti, který to dělá, který mě s tím radí. Já jsem vždycky možná malinko lepší host, protože radši odpovídám na otázky, než abych se ptal, ale já se snažím fakt jako ptát, zvát lidi, kteří mě zajímají, se kterými asi jako fakt si, když je člověk a těch lidí jako pár je, jo, co se týče Kleše a Širokýho bulváru, který mě fakt nezajímají, tak já bych si je nezval. Jo. A mám třeba kolem sebe tým, který se mnou malinko jako bojuje, který říká, a víš, ale tato má velkou sledovanost a tam měla kauzu a tato, tamhle. Říkám, mě ten člověk nezajímá. To není jako něco, ani nevím, jestli to bude jako zajímat moje fanoušky nebo moji jako, no, základnu tak, no. A přece nebudu řešit, že ona po někom hodila pytel hoven, nebo prostě takovýhle lidi z jakého důvodu vlastně? Lidi nezajímají, jenom protože mají velkou sledovanost a velký čísla, to úplně, pro mě je to prostředek, jak komunikovat s těma svýma fanouškama, s těma svýma lidma. Mám tam teda taky je to jediná platforma, kde s nima komunikuju, na tom Hero mám tam mnohem méně hejtů než na Instagramu. Víš, to jsou čumilové a lidi mě tam hejtujou za cokoliv. A tady ani ne. Tady to je jako fakt tvoje fanbase a tvoje základna. Ale na to, že to dělám druhý měsíc, já tomu nerozumím, lidi říkají že to je celkem dobrý, co se týče čísel, že to celkem jde. Tak uvidíme, sky is the limit, a vždycky, když něco dělám, tak to dělám pořádně, proto jsou lidi, kteří to točí na telefon, já jsem to mám ve studiu, mám to, dávám každým hostovi honorář, který přijde, mám to propojený s charitou, protože já jsem objel plno těch podcastů a těch všechny zadarmo, říkal jsem si, hele, když ke mně přijedou, tak každý prostě něco dostane. Snažím se to dělat, jak nejlíp umím, ale na rovinu musím říct, že to neumím, takže se učím, no. Takže uvidíme, kde budu za rok. Vy už to, kluci, děláte dlouho, já to dělám druhý měsíc, uvidíme, třeba už to ani za rok dělat nebudu, ale třeba jo. Já většinou jsem jako urputnej, s něčím začnu. Já bych s tím, kdybych to nechtěl dělat, bych tím vůbec nezačal. Jasně. A když už jsem s tím začal, tak už to jako nějak dotáhnu. Mm-hmm. A taky už budu v zápasnickým důchodu, pak na to budu mít víc času. To je pravda. Ještě pojď do televize s tím podcastem třeba. To úplně nevím, jestli bych to chtěl mít, protože tou televizí já jsem jako nějaký nabídky měl, ale jsi pak hodně řízený. Už to není tvoje rozhodnutí, ale jako jejich rozhodnutí. Kdo tam bude, co tam bude a tak dále. Mě by spíš hodně bavilo, což tady dělá, vím z jakého důvodu, ale dělá to málo lidí, protože by to asi nemělo takovou sledovanost, ale mě by bavilo pozývat zahraniční hosty, zahraniční fightery, dělá to prostě anglický, víš, ale jako lidi, kteří tady jako normálně nejsou, víš,
když už jsem vlastně moji známí kluci dováží Van Damme, Tysona a tyhle ty lidi, kteří pracují na Sylvestru Stallonové a tak dále, tak tyhle ty lidi jako dostat do podcastu to by, nebo do nějakého, aby se dostal k lidem, to by pro ně byla velká čest, takže po zápase se chci zaměřovat na ty jako zahraniční fightery a zahraniční věci. To bylo zajímavé. Hodně štěstí, každopádně do tohohle z toho. No, mluvil jsi tady vlastně o tom Hero Hero, takže se na to možná rovnou přesuneme. Moc ti děkujeme, že jsi k nám dorazil. Děkujeme, moc to vážíme. A máme tady nějaké otázky od fanoušků, takže se na ně mrkneme na našem Hero Hero, takže se určitě můžete teďka podívat. Máte to taky v popisku, kromě toho podcastu roku. Mějte se hezky, uvidíme se zase příště. Ahoj. Os. No, jak jinak. Nedávno jsem na cestě potkal pana Kazmu ve svém novém Lamborghini. Řekl bych, jako, že v takovém káře mě ujede. Tak mě úplně neujížděl. Jednou jsem přijel z tréninku, po půlnoci už byla noc, byl jsem zaslý a zachrápal. Já otevřel, jak byla tma, jak neviděl, ta po mně vylítla. Ty, já jsem málem posral, ty vole. Ale zbourala mě samozřejmě na zem, ty vole. Já tam ležel a říkám, ty vole, já jsem mohl být mrtvý. Protože mě by zajímalo, jak mluvíš o Goldfingers. Ty tam máš čistě peníze nebo i barter? Kéž by to bylo barter. Ale jestli chceš slevu do Goldfingers, když dokážu zařídit. Byl jsem tam jednou se podívat. Tam přijdeš, všechny holky ti říkají, jak se s ním jménem, ty vole, a sedí si tamhle jako vždycky. Ty jsi byl v Anglii ve vězení, jaký tam vůbec bylo ten půl rok, co jsi tam byl? Já jsem tam měl nadstandardní přísun peněz, jídla. No já jsem jeho ženě naučil prostě zvenku, přes kámoše poslal prachy, že jo. U mě furt byly šťáry, protože si mysleli, jako, že tam díluju, já nedíluju, ale mě to lidi nosili, mě lidi měli rádi, ale bachař, vzal pytel, 550 plechovek tuňáka, se z toho poseru.